Tak jo, tak dobrý večer. Moc děkuji za pozvání organizátorům. Moc mě těší, že naše snažení je vlastně představováno tady na tomto tématu. Myslím si, že to je strašně důležitý, proto to ve finále děláme. Je to super, že jsme byli pozváni sem. Já vám představím naší farmu, Prokopská farma si říkáme, máme ji já s manželem, zatím jsme dva. Tak, takhle to vypadá, máme vlastně intenzivní zeleninovou zahradu s chovem nosných slepic pro vajíčka a potom máme 3-hektarový pole, k tomu vám trošku povím později. Oba dva pozemky jsou na magistrátní půdě. Jsme vlastně v pronájmu od hlavního města Prahy, od odboru pro životní prostředí. Abyste trošku tušili, vážně jsme v Praze, i přesto, že to trošku tak nevypadá, když jste u nás, v Prokopském údolí. A takhle vlastně, tam vidíte ty ikonky, to jsou vlastně fakt jako úplně dole v údolíčku je ta zeleninová zahrada, nahoře na náhorní plošině je to naše políčko. No, abyste trošičku jenom tušili, mám strašně málo času na to, co všechno tam děláme, tak abyste jenom trošičku tušili, takhle to vypadalo, když jsme k tomu pozemku přišli. Tohle je ta zeleninová zahrada, která v tuhle chvíli vypadá takhle. Takže jde to i na pozemcích, který se tak úplně netváří. Pěstujeme intenzivně hodně druhů zeleniny, tedy svajíčky od našich slepiček. Pak teda jsme dostali návrh od magistrátu, jestli bychom nechtěli trošku zkusit něco ve větším, tak jsme to zkusili na 3-hektarovém poli, který vlastně jsme přebírali v tomhletom stavu po konvenčním hospodáři. A vlastně za rok to tam vypadá zhruba takhle. Máme tam vlastně vysázený úplně mladoučký ovocný sad a mezi řadami ovocných stromů pěstujeme polnější plodiny, takže brambory, dýně, česnek, cibule v tuhle chvíli. No a to asi nejdůležitější, proč jsme tady, je, že se snažíme krmit nejenom sebe, ale i nějakou nejbližší komunitu. V tuhle chvíli máme zhruba 30 rodin, který od nás odebírají. Odebírají, tady máte nějaké ukázky, jak vypadá vlastně podíl, který si naši členové odebírají buď jednou týdně nebo jednou za 14 dní v sezóně. Jmenuje se to komunitou podporované zemědělství, ten systém. Asi nemám úplně často vysvětlit, ale je to moc hezký systém, kdy vlastně na celou sezónu my máme svoje odběratele, který k nám chodí opravdu pravidelně. Oni se můžou spolehnout na nás, my se můžeme spolehnout na ně. Snažíme se, aby to hlavně byli vlastně sousedi. Úplně nevyhlašujeme vlastně to, že máme zeleninu po sociálních sítích, po internetu, o to nám úplně nejde. Většina našich odběratelů jsou opravdu barandovský, hlubočepský nebo potom vlastně z Lužin. A to pro teď, myslím, úplně stačí. Děkuji. Děkuji moc krát, já bych rovnou využila toho času, který teda máme, jestli byste nám dokázala říct ještě víc o té komunitu podporované KPZka prostě. Zahrně. Tak, KPZka, komunitou podporované zemědělství, je systém, kdy vlastně na celou sezónu se zapisují členové k tomu, aby od nás odebírali zeleninu, ale vlastně se spíš dá říct k tomu, aby jsme se vzájemně podporovali. Oni vlastně ví, že od nás prostě po celou sezónu dostávají zeleninu. My zase víme, že máme jejich podporu a to platí i v tom, kdyby se prostě dělo něco naprosto nečekaného klimaticky. Jo? Jako rozvodní se náš potůček, o všechno přijdem, víme, že oni nás podporují, neberou peníze zpátky a tak podobně. Prostě se jako máme navzájem. Já ráda ještě vlastně říkám to, že to je trošku systém, jako každý máme svého doktora. Pár lidí má svýho právníka, pár lidí má svý účetní, ale vlastně nikdo nemá svýho dodavatele jídla, jako farmáře, tak ten systém KPZ to trošičku nahrazuje.
a ještě rádi teda děláme různé akce. Některý farmáři vlastně ještě dělají to, že místo peněz se může vlastně jakoby platit svým časem a svojí prací. Takže vlastně členové můžou i trošičku něco si odpracovat. My to máme na dobrovolné bázi, takže každou sobotu, poslední sobotu v měsíci, teďkon letos nově, máme jako dobrovolnický čas, kdy jsme spolu a kdo chce, tak přijde, kdo nechce, tak nepřijde. Ku podivu přichází docela dost lidí, jak je to dobrý. Dobrý. Děkuji. Milan Smrš, já jsem se chtěl zeptat, jestli to je všecko bio, nebo jestli používáte nějaké chemikálie, jestli používáte nějaké hnojiva a jak to chcete třeba řešit do budoucna, kdy ty hnojiva budou čím dál tím méně dostupný. Děkuji. Perfektní otázka, děkuju. Já to vlastně beru hrozně automaticky už. Nepoužíváme žádnou chemii, všechno jedeme čistě přírodně. Nemáme certifikaci bio, myslím si, že vlastně jsme i jakoby nad standardem té certifikace tím, že naši zákazníci, je strašně ošklivý slovo, prostě naši jedlíci k nám chodí a vlastně můžou kdykoliv všecko vidět, tak si myslím, že ta certifikace vlastně ani není úplně potřeba. Hnojivo je velmi dobrá otázka, protože my to máme právě udělaný tak, že naše slepičky nám to zajišťují. My si veškerý zbytky ze zahrady a taky teda máme domluvu s pár zahradníkama, který nám vozí svoje organické zbytky. Máme pár koňáků, od kterých si bereme hnůj a všechny tyhle věci jdou ke slepicím k velkému výběhu. Oni vlastně na tom pracují, my jim to přehazujeme a postupně se vytváří vlastně náš kompost, který my pak používáme. Takže se snažíme být pokud možno soběstačný, s tím, že teda bereme vlastně od zahradníků organický materiál, který oni vlastně by museli platit v kompostárně, takže je to docela příjemné řešení pro obě strany. Dobrý den. Mě by zajímalo, jak jste říkala, že vlastně nehospodaříte na vlastních pozemcích, ale máte je v pachtu nebo v pronájmu. Tak vlastně, když jsme viděli ty fotky, tak to stojí velký úsilí, že jo, a nemalý investice. Jak to máte nějak jakoby pojištěný, na jak dlouho třeba máte ty pachty? Mě zajímalo, děkuji. No, to byla na začátku docela těžká věc, se rozhodnou do toho jít. Máme pachty na dobu neurčitou, je to příjemný, ono totiž ani doba určitá úplně k ničemu jako nezavazuje, ani město, ani nás. My to od začátku vidíme tak, že my jsme oba městský děti, nikdy jsme předtím vlastně nezahradničili ani naši rodiče nic, takže my se prostě učíme za běhu a jsme relativně mladí, tak ani bychom vlastně neměli na to si pořídit farmu. Takže my to vidíme v tom, že je to pro nás úžasná příležitost se to naučit. I kdyby jsme z nějakého důvodu museli odejít, tak jsme o strašně moc dopředu k tomu, aby jsme vlastně vybrali ten správný pozemek, do kterého bychom chtěli investovat peníze. Takže z tohohle pohledu je to samozřejmě riskantní, ale nějak nám to nevadí a ještě navíc teda s magistrátem máme výborný vztahy a myslím si, že nemáme se úplně čeho bát v tom, že jsme vlastně jakoby v tom prostředí, kde jsme. Výstavba tam úplně nehrozí, ty prostory vlastně jakoby byly zarostlý nebo nebyly úplně dobře používaný, takže pro magistrát je to velký přínos to, že tam jsme. Tak. Nevím, jestli to podléhá smluvnímu tajemství, ale třeba jak nějakém pachtovném jste se domluvili s magistrátem, protože to je taky důležitý faktor asi. Myslíte finanční? Pachtovné jako finanční odstup. Nedomlouvali jsme se, jsou to jakoby standardní jejich, jak se to jmenuje, my jsme nemuseli projít výběrovým řízením, protože ty naše pozemky jsou malý. Ty výběrové řízení vlastně funguje až od
pěti hektarů víc. Takže my jsme jako ve standardních finančních jejich jako hodnotách, tak a my jsme s tím v pořádku, takže jsme to neřešili. Krásně, děkujeme. Děkuji. Lucie Gallagher. A já předám mikrofon Milanu Smržovi, prosím. Pěkný podvečer, dámy a pánové. Já se trošku představím. Já jsem jednak jeden ze spoluautorů Nové dohody a hlavně jsem si 20 let v Evropské asociaci Eurosolar, která i vlastně podporuje obnovitelné zdroje energie a snaží se je tedy implementovat, kde to jde, a snaží se jaksi podpořit prostě tuhle tu branži a tenhle ten rozvoj. Já budu hovořit o takovém jednom vlastně malém segmentu, který se hodně rozvíjí v Německu a v Rakousku. Jsou to květné louky, jo? Jsou to vysoké květné louky, které mají několik výhod. Oni jsou pěstovány primárně pro energii, jo? Protože jistě jste si povšimli, že žlutá řepková pole, která zaplavila Česko i okolní země, že to není úplně správné. Jistě jste si povšimli, že se k těmto účelům pěstuje i kukuřice. A možná, že si vzpomínáte, zejména ti dříve, jak se říká, dříve narození, na katastrofu, která se udála v Litomyšli, já nevím, kdy to bylo, asi před 25-30 lety, kdy přišly velké letní deště a tam v té misce okolo Litomyšle byly tyhle kukuřičné monokultury, kukuřičná pole. A protože se před výsevem kukuřice používá totální herbicid, tak vlastně ta půda pod tím je prázdná. A když přišel silný déšť a bylo to skloněné, tak v Litomyšli na náměstí v tom krásném městě bylo půl metru bahna, které samozřejmě jednak to město znečistilo, zaneřádilo prostě kanalizace, ale jednak na těch polích taky chybělo, takže to je špatně. Místo těchto monokultur se navrhuje pěstovat velké rostliny nebo velké byliny, velké kytky ve směsných kulturách. Dělá se to, jak už jsem naznačil, v Německu a v Rakousku. My totiž vycházíme z jedné základní téze, která tady bohužel v této zemi není politickou nebo energetickou politikou příliš přijata. A to sice je ta téze, že každé místo má dostatek své energie. To myslím zcela vážně, a kdybych o tom chtěl mluvit obsáhleji, tak bych vám mohl uvést příklady, jak jsou zásobovány celé statisícové regiony obnovitelnou energií, které mají stejné klimatické podmínky jako Česká republika, kde se stále opakuje, že u nás nejsou podmínky. U nás nejsou podmínky, ano, já vám pokážu, kde nejsou. Tady, v těch hlavách nejsou. Že buď to neví, anebo to nechtějí vědět. Tak. Takhle vypadá ta směsná louka. Vidíte, že tam je spousta známých i méně známých rostlin, že tam jsou některé plevely, že tam je slunečnice, že tam jsou hvozdíky, že tam je dalších. Prostě používá se zhruba asi 25 rostlin různých. A to je zajímavé. Tady je, jak to vypadá v těch prvních letech, tak v prvním roce dominují slunečnice a sléz, ty vysoké, a vlastně ta výhoda těch směsných luk je v tom, že oni přinášejí vícerý užitek, nejenom energii. Ta energie, kterou získáte z té směsné louky, je asi poloviční ve srovnání s tím, co získáte z té kukuřice. Ale ty další výhody, jednak je to biodiverzitní oáza. Je to oáza pro hmyz, který je samozřejmě právě tou chemizací velice, velice vybíjen a narušován. Je tam stálý pokryv té půdy, protože ono se to seje jenom jednou za 5 let a pak se to seká v takových pruzích, aby se ty jednotlivé rostliny mohly vysemenit a mohly tam růst také příští rok znovu. Takže to je taková zajímavá věc. K tomuhle účelu by se dala použít také tráva z okrajů silnic.
Tady jsou ještě výhody teda těch směsných květonných luk. Já si myslím, že by mohly být jaksi v městské aglomeraci částečně, to je samozřejmě uvážení nějakého plánu prostě vhodného, protože tam se používají nějaká hnojiva na začátku, ale minimální množství, ale nepoužívají se tam žádné herbicidy ani žádné pesticidy a je to vlastně do jisté míry stabilní kultura. A vzhledem k tomu, že se to seká, teda, ale sází se to jenom jednou za těch 5 let, tak to nevyžaduje příliš mnoho strojového času. Takže to je další úspora. Samozřejmě, že to je pastva pro včely, tohle. A v Německu dokonce na to mají nějaký takový doplatek, nebo o tom uvažují, že by ho zavedli jako... Že tam tedy mohou být včely a že se tam může dělat hmyz. Že se tam může dělat med, promiňte. Tady. Či to už jsem ale říkal, že ty výnosy bioplynu jsou jenom poloviční zhruba, ale vzhledem k tomu, že je k dispozici jako mnoho takových plochých míst, třeba podél cest, z nich vesnických, možná podél silnic, to nejsem schopen posoudit, jestli by bylo přijatelné, ale je spousta jako míst, které jsou jako trávníky, sekány a ty neposkytují žádnou pastvu pro hmyz, na to zprovčili. Když to tyhle ty směsné louky mohou. Může se to silážovat, čím se to sková tedy na zimní období, kdy vlastně ta bioenergie může sloužit jako akumulátor energie. Já jsem si dovolil spočítat takový potenciál, což úplně nesouvisí jenom s těmi květnými loukami, okrajů silnic. Víte, že podle zákona se silnice musí sekat. Je to skutečně úplně hrubý odhad, ale je tady 55 tisíc kilometrů silnic. Počítejme polovinu, protože některé jsou v lesích, kde žádné travní okraje nejsou, některé jsou prostě v nějaké krajině, kde teda té trávy mnoho neroste. Kdybychom počítali s metrem šířky toho sekaného pruhu, tak to vychází na 550 tisíc hektarů. Jo? A dále se tedy dostáváme k číslu, že toto množství trávy, která se musí sekat a mohla by se akorát sbírat, a na to jsou zařízení. Takže tato tráva, která tam zůstane ležet, a když tam zůstane ležet, tak tam působí jako mulč a vlastně nepodporuje biodiverzitu. Já jsem si povšiml, že v některých škarpách podél silnic rostou skutečně velmi zajímavé chráněné květiny. A je důležité, aby se ta trávní hmota odvezla, odstranila. A kdyby se potom využila jako bioplyn, tak by to bylo zajímavé. Myslím si, že tady třeba v Troji, kde myslím si, že se ten seminář trošku týká taky této lokality, tak tady je zoologická zahrada, která samozřejmě poskytuje spoustu odpadů, že jo? Jednak fekálního, jednak biologického, jednak dalšího. Čili tohle, tady by měla podle mého soudu taky vzniknout nějaká bioplynová stanice, protože zoologická zahrada by třeba částečně mohla být soběstačná z tohoto důvodu. Takže toto vychází teda na 1 až 1,5 terawatt hodiny elektriky ročně, jenom z okrajů silnic. Jo. Samozřejmě to je při spotřebě asi 75 terawatt hodin, to není tak úplně zanedbatelná položka. Tak. Takže to je asi jenom tak stručně k tomu. Moc krát děkuju. Ty květné louky už v Čechách teda někde jsou, nebo to je opravdu jenom v zahraničí? Nemohu říct, že nejsou, to jsou v Německu. V Německu jich je několik, v Německu běžně několik sympózií, kdyby vás to někoho zajímalo, tak vám mohu poslat ty odkazy na ty sympózia, kde je to vědecky zpracováno, tohleto téma, a jsou tam praktické zkušenosti těch zemědělců, spousta fotografií a tak. Myslím si, že jako dost, by se našlo určitě dost pozemků, protože samozřejmě některé ty posekané louky slouží jako rekreační prostory, to je taky důležitý, ale ne všecky, nebo to může být kombinováno.
A myslím si, že, nebo myslím, vím, že se v Praze staví nějaká bioplynová stanice, nevím, jak má být velká, ale určitě by jich mělo být několik, protože toho množství odpadu, jenom tedy z domácností bioodpadu, ten by se měl separovaně sbírat a měl by se odvážet na ten bioplyn, protože možná, že vám přijde to trošku jako rouhání, ale kompostování, tím se nenavážím do vás nějak, jo, až to děláte v malém, ale městské kompostárny, to je prostě velmi špatně. Jo, protože v tom kompostu vzniká obrovské množství metánu. A metán je skleníkový plyn s potenciálem 84x větším, než je potenciál oxidu uhličitého v prvních 20 letech. V prvních 100 letech, kdy se vlastně všechno už jakoby zoxiduje nebo přejde na oxid uhličitý, tam je to 20-násobné. Ale my jsme teď tlačeni časem a jsem přesvědčen, že těch 20 let je rozhodujících pro naše přežití, takhle to řeknu, vážně. Prosím. Dobrý den, Eva Tylová. Já jsem chtěla říct teďka vlastně, že hodně na ministerstvu životního prostředí jsou nuceni, že do toho znovu přehodnocovat ty bioplynky, jako vlastně to užití, mluví se i vlastně o tom, že by se více zaměřili, že na výrobu plynu a vtláčení do potrubí a tak, takže když byste oslovili s touto s koncepcí, kdy vlastně by se část prostě těch luk, který třeba teď se to vlastně buď poseče a dá se to pro ty zvířata, nebo to tam zůstane ležet, jak jste říkal, anebo to jde do kompostárny, tak si myslím, že to je vlastně taková určitá jako další možnost, jak prostě rozšířit ty bioplynky u nás, aby měli potravu. Děkuju. Určitě tímhletím směrem se budeme pohybovat. Naše organizace je taky členem Unie pro komunitní energetiku, což pokládáme za důležité, protože spoléhat na tento projaderný stát není, myslím, příliš vtipné. Protože jaderná energie je 3 až 5x dražší než obnovitelná a asi 2,5x dražší, včetně akumulace. Mohu uvést data, kdyby vás to zajímalo. Děkuju. Já jenom krátký dotaz technický. To všechno jde do bioplynek a buď se to silážuje, anebo to tam jde rovnou, anebo se to jako pálí i jako třeba jako štěpka, jako biomasa? To se určitě nepálí. Já myslím, že to, co se sklidí okamžitě, se dá do bioplynky a ten přebytek se silážuje. V tom optimálním případě, aby vznikla nějaká zimní zásoba. To, jo, protože nám jde o to, že samozřejmě oponenti obnovitelných energií říkají, že to jsou OZE, že to jsou občasné zdroje energie, jo, což samozřejmě do jisté míry je pravda, není to asi potřeba takhle to zlehčovat, ale my potřebujeme nějakou akumulaci a ta akumulace může být i do bioplynu, velkých bioplynových vaků, které se prostě v době, kdy není dostatek elektřiny, tak se ten bioplyn využije na spálení teplo a elektřinu. Skvělé, děkujeme. Milan Smrš. A teď poprosím paní místostarostku Evu Tylovou. Tak, dobrý den. Velice děkuji za pozvání, děkuji organizátorům za i vám, že jste přišli načerpat nebo dát tady dohromady s námi ty myšlenky, co by se dalo dělat. Praha 12, nebo já jsem místostarostkou na Praze 12 od roku 2018 a ta opatření adaptační nebo i mitigační, máme jich řadu a teď tady jsme vybrali vlastně takovou jako trošku zvláštnost pro Prahu, i když vlastně už tady to zaznělo, že je to i jinde, ale dejme tomu, že bych ještě řekla, že to, o čem budu vykládat, je zvláštní ještě v tom, že vlastně to dělá městská část, protože městské části a obce vlastní řadu půdy, ale nevím teda, jak je to třeba na Úradné Moravě, tam opravdu se třeba na úřadě někdo tomu věnuje, nebo v Polabí, ale u většiny obcí a měst to vypadá tak, že prostě mají pozemky a v lepším případě je mají zapachtované u někoho. Musím říci, že u nás dokonce, když jsem nastoupila, jsem zjistila, že my jsme ani ty pozemky zapachtované neměli. Takže městská část Praha 12 má 30 hektarů, těch nejásejte, to je prostě 30 hektarů rozdrobených od 2 metrů po 3 hektary je největší pozemek. A ještě bych řekla jednu věc, tady vlastně
to, co se stalo tady v Praze, jak na Velké Praze, tak na městské části, šlo z několika stran. Jednak já jsem členkou výboru pro životní prostředí a infrastrukturu, kde jsme přijali usnesení už v únoru 2019, že se to změní na hlavním městě Praze, tím vznikly i třeba tady ty pachty, a já jsem to vlastně přinesla k nám na Prahu 12. Zároveň nás oslovovali lidé, kteří chtěli nějak takhle, jako jste to říkala vy, prostě byli vlastně skoro odněna, třeba ajťáci dost často, a chtěli prostě si šáhnout na tu zem a chtěli tam to. A ty vlastníci půdy jim tam nechtěli, jako, nebo prostě neměli zájem prostě někomu něco pronajmout. Takže já jsem to začala prosazovat na úřadě, nevím, jestli je tady někdo z úřadu, protože to opravdu není vůbec jednoduchá záležitost, protože na úřadě všechno má někdo v nějaký agendě, a když nemá, tak to musí dělat dobrovolně. Jo? Tak samozřejmě místo starostka to dělá dobrovolně, ale já jsem vystudovala jadernou fyziku, pak jsem teda 30 let působila v ekologii, byla jsem ředitelkou České inspekce životního prostředí a tak, ale jsem prostě v té věci manažer. Takže já jsem měla výhodu, že jsem měla vlastně moji odbornou asistentku Veroniku Ouškovou, která je bioložka a která vlastně dělala ten background tomu, i když já samozřejmě i z té inspekce a tak jako umím chránit stromy, ale zemědělství to jsem neměla, ale zase na rozdíl tady od kolegyně jsem to zažila v dětství. Já dokonce jsem s babičkou osekávala na řepě ten chrást, takže a měli jsme zahradu, takže mi to zase nebylo tak vzdálené. Takže jsem to začala prosazovat, jak říkám, nebylo to jednoduché, protože nejdřív se museli zinventarizovat ty pozemky, pak jsem musela přesvědčit úřad, že to budeme dělat, protože na tom úřadě je ten problém, že odbor majetku má 5 lidí, který umí prodávat třeba pozemky nebo cokoliv, nebo pronajímat, ale rozhodně tam není žádný zemědělec a už vůbec ne ekologický. A odbor životního prostředí na městské části není jako takový, jako na hlavním městě, kde opravdu pan Rom a pan Solský a další prostě jsou odborníci a věnují se jenom tomuhle. U nás se odbor životního prostředí věnuje té městské zeleni. A zemědělský půdní fond má z pohledu státní správy. Takže mi ještě někdy říkali, co tam nesmím dělat. Jo, jakože se třeba nesmí sázet stromy na půdě, ale to jsme obešli, protože jsou takové kouzelní slovíčka jako meze a podobně, takže všechno jde v dobrém změnit. Takže to je vlastně o tom šetrném. Takže tady je to, co jsem teď říkala. Jinak proč, jako nemusím asi v této skupině, protože je málo času vysvětlovat, proč prostě se to s tou zemědělskou půdou tak má dělat, že prostě je vyschlá, odvodněná, bez humusu, bez života, prostě, no teda u vás tam už začíná asi černozem polabí, tam se možná kopne do země a jde to, ale u nás teda kopnout do země motičkou moc nejde, jo, to je bohužel to, Takže my jsme zinventarizovali ty pozemky, tak tady jsou vidět, vidíte takový ty červený různý, tady. Jo, vidíte, že tohle jsou největší pozemky, jo, tady je ještě a tamhle podobně, takhle, to jsou Cholupice, Točná, součást Prahy 12. Ještě tam byl takový jeden efekt, že tam, kde to bylo, jak tady zaznělo s těmi litoměřicemi, tam, kde je to takhle z kopce, tak prostě stýká voda s bahnem, stýkala voda s bahnem dolů. Takže my jsme jednak jsme to teda dělali na úřadě, jednak spolupracujeme s vědeckými ústavy, s výzkumným ústavem meliorací a péče o půdu, kteří dělají řadu zajímavých věcí. Jo? Není to jenom, že by dělali ty meliorace s Českou zemědělskou univerzitou a s Výzkumným ústavem rostlinné výroby, WUMOP, tedy zkráceně, a Česká zemědělská univerzita pro tu celou oblast udělali srážko-odtokovou studii v rámci projektu Rain Prague, který financovalo hlavní město Praha. Takže ty opatření byly i navrženy od nich. Teďka, co tam je, tak
Tady to vezmu v rychlosti, protože je to trochu podobné, jako tady zaznělo, první pachtí z roku 2019, tady vidíte to pole, je tam, že zasel květnou louku, má tam oplocenku, kde pěstuje zeleninu, musí mít oplocenku, nevím jak vy, ale jinak by mu to sežrali teda srnky, což se teda taky úplně nesmí, jo, ale prostě nějak to prošlo. Tak a potom zasadil stromy a teď tam buduje tůňku. Tak tady jsou fotografie. Jo, včely, jo, ještě tam má, samozřejmě nepoužívá chemie, to už bylo v toho zadání toho pachtu. Má tam bydílka pro dravce, aby chytali hraboše a tady ho vidíte, jak sype něco místo hydrogelu, je to vlastně takový paletky slámový, který právě vyvinul Výzkumný ústav rostlinné výroby, aby zachycovali vodu u kořene stromů. Prosím? Jo, je to účinný a je to přírodní, tak můžu poskytnout kontakt. Tady vidíte, jak vlastně je to pole, jako proti to, taky je to svah, takže jak je proti té erozi rozčleněný. Tady vidíte, jak pěstuje bylinky, ty teda prodává a pěstuje slunečnice a další teda. On to teda také bere tak, že je to pro něj zajímavý, protože zatím teda úplně není, to jsem se pak chtěla zeptat, jak to máte, jak jste výdělečný nebo tak, protože zatím to tak úplně není. A ty ovocné stromy a tak, ty jsou z dotace, anebo tady existuje kouzelný spolek Sázíme stromy, který organizuje team buildingy a umazávání uhlíkové stopy tím, že pro ty firmy zajistí sázení stromů. Firma dodá stromy, kůly, pletivo a jejich zaměstnanci zasadí. Takže to byla velká pomoc u nás, vysadili u nás asi 400 stromů skoro. Takže to vidíme tady na těch dalších polích, to jsou ty pole nad tou točnou, tam zase hospodaří manželé zelení. A tady je vidět, tady jsou vidět v dálce, jak jsou ty kůlky, tak tam jsou ty stromy zasazeny, těch 300 stromů. Něco jsme si nechali ve své, nebo nakonec ani ne, ale není to propachtováno, to je tady ten sád, kde jsme zasadili, teda lépe řečeno zase s tím spolkem Sázíme stromy, jsme zasadili 60 ovocných stromů, 60 keřů a tady vidíte, jak to vypadá. A teď už to vypadá jinak, teď už tam hospodaří základní škola na Beránku, směr Montessori, tam pěstuje zeleninu a prostě má tam takovou malou farmu, pořádají tam kurzy o řezu stromů a další, takže perfektní využití. Jak musím říct, na všech těch akcích se podíleli komunitně i lidé z okolí, jo, že chodili sázet stromy a tak. Tady tento pozemek je zase nad Cholupicemi, taky z něj tekla voda, takže tam je zase ta louka, kterou má jedna farma, malá farma, která chová koně, tak tam pěstuje trávu a je tam vysázen biokoridor z prostředků hlavního města Prahy z dotace. Vysázel ho Pavel Jeřábek z hnutí Kandík. A zase sázeli občané, anebo tady zapojujeme i máme zahradnické učiliště pro žáky s více vadami v Kovořanech, který nám pomáhají. Už to bude. Tak stromořadí, ty jsou jasný, to asi nemusím někomu vysvětlovat. Co je ale zajímavý, je mokřad. Já tomu říkám mokřad snadno a levně, hlavně se nebát. A nečíst žádné vyhlášky, protože ve vyhláškách je napsáno, že meliorační zařízení se musí udržovat a vůbec tam není, že by se mělo přehodnotit, jestli už prostě nejsou, jako nepůsobí proti, jako špatně. Takže tady vidíte, to je mokřad, do kterého jdou ty meliorační, jako stéká voda těmi trubkami a potom tam je taková strouha, kterou ta voda zase otékala. A když to teda pan Kolomazník, který tam má záchrannou stanici, zjistil, tak prostě navýšil hrázky na té odtokové strouze a tím se ten mokřad zachránil. A ještě teda poslední kuriozitu je náš památný dub, který napadla bekyně Zlatořitná, což není jen tak se jí zbavit. A zbavili jsme se jí díky lesu hlavního města Prahy, který ostříhali zámotky, vylezli tam, vidíte ty horolezci a ostříhali zámotky v únoru.
Jo, takže vlastně bez chemie taky. A v loni jsme tedy získali za to cenu v soutěži Adaptera Awards nadace partnerství s cenu pro Prahu. Tak, děkuju. Mě moc potěšilo, že jsem viděl vlastně první případ agroforestry, to znamená pěstování polí, protože venku se to hodně dělá a je to vynikající způsob právě protierozní. Vy si představte, když prší, tak většinou vždycky fouká. A když fouká, tak se ten strom nahýbá a hýbou se také kořeny a podél těch kořenů ta voda se může vsáknout. To je jeden jako z profitů. Jo, my vždycky bychom měli hledat synergii profitů. To znamená nejenom, že tam jsou stromy a třeba jsou i užitkové, ale oni ještě dělají něco jiného ještě navíc. Že osídlí na tom ptáci, kteří můžou ozobávat škodlivý hmyz, etc. Děkuju, my jsme právě spolupracovali s panem Loňkou z České zemědělské univerzity, který nám to tam pomáhal navrhnout. Tak si schovejme další otázky na panelovou diskuzi. Já děkuji. Ano. Jak tady bylo o těch květních loukách, tak my takhle velký nemáme, ale díky tomu, že jsme začali střídavě sekat na sídlištích, a nechali jsme tam větší luční právě porosty, byť ne takhle veliké, tak vlastně jsme tam, a je to jenom 150 rostlin, asi prostě z dalších, jako jich bylo daleko víc, takže já vám to tady pošlu, všímejte si toho, kde byly nalezeny, že je tam ulice Generála Šišky, ulice Levského, jo, a samozřejmě jsou tam ještě taky rostliny, které vznikly tím, že se zase sekalo více, to, jak jste tady vyříkal, že když jsou někde vzácné druhy, tak je potřeba, aby měly světlo. Takže to jsou ty další opatření, které máme. Eva Tylová, děkujeme. A teď poprosím Marka Kundratu z IPRu. Dobrý den. Já jsem rád, že můžu začít takovouhle fotku a navázat na předřečníky, kdy jsme tady vlastně nedaleko před Trojským zámkem při loňském dnu pro Trojskou kotlinu mohli mít komunitní zahradu z Císařského ostrova, takže to je i tady s tím kozlem, který se tam brousí zuby na ty mrkve a na tu zeleninu, ale dostali to lidi, kteří přišli se podívat. Možná jenom takový úvodní dotaz vlastně ke kontextu Prahy. Já se posunu teda ještě do trošku jakoby jiného měřítka než někteří moji předřečníci. Chci se zeptat k povodním, že jo? Všichni někteří z vás zažili nebo všichni známe z těch obrázků ty povodně 2002, tak jsem se jenom chtěl zeptat na takovou jako vykopávající otázku, jak si myslíte, že dopadl, a prosím, neříkejte ti, co tady znají Trojský zámek dobře, nebo tady jsou přímo z galerie hlavního města Prahy, ale zajímalo mě, jak si myslíte, že dopadl Trojský zámek při povodni? Zkusíte si někdo tipnout? Špatně. Tak já vám to tady ukážu hnedka na dalším obrázku. Dopadl právě docela dobře. Dopadl dobře, protože naši předci docela vlastně chytře znali tu krajinu, znali to, jak se chová řeka, a umístili ten zámek na okraj Nivy, vlastně v té vyvýšené terase, na který vlastně my jsme teďka. A tam až voda nedosáhla, takže zaplavený byly jenom sklepy a ty škody na tom zámku jako takovým byly tím pádem téměř minimální. Samozřejmě utrpěla ta zahrada a ty fresky dole a tak, ale to v kontextu toho celého zámku nebylo tak katastrofální. Tak to jenom na úvod k tomu k řece a co řeka umí. A tady mám ještě jeden takový globální obrázek, a to je vlastně tepelný ostrov Prahy.
jsou ještě takový podrobnější, kde je vidět, že ta trojská kotlina je teda jedno z těch nejčervenějších, teda nejhorších míst a ono to může vypadat jako katastrofálně, ale když se podíváme trošičku jako do historie, tak uvidíme, že už Karel IV. Využíval tepelného ostrova Trojské kotliny a tohle jsou asi vinohrady, ale vlastně pěstovalo se tady ve velkým víno a pořád a vlastně pořád Trojská kotlina je známá svým vínem, byť to je o hodně menším poměru, než to bylo dřív. Tak. A já už se teďka přesunu vlastně k projektům, který děláme. Trojský kotlině se věnujeme na IPRu od roku 2015. Já se možná představím, já jsem teda z Institutu plánování a rozvoje a věnuju se společně ještě s tady kolegou Jakubem Zuzulou Trojský kotlině, a která vlastně v roce 2015 dostala svoji koncepci a ta pak byla s akčním plánem rozdělena na nějaký menší projekty. Já bych vám představil jeden z nich, který je možná jako typický tím, že se snaží o nějaký komplexní přístup k té městské a říční krajině. Já jsem si tady vybral obrázek k povodním, protože Trojská kotlina je zajímavá v tom, že to je takový vlastně trichtýř nebo to úzký hrdlo Prahy při odtoku povodní a cokoliv se tady postaví, například čistírna odpadních vod nebo nějaké další objekty, tak vlastně zhoršuje ty otokové poměry směrem až do centra Prahy a naopak cokoliv se, pokud se rozšíří to koryto, tak to má pak významný vliv až směrem do centra. To pak když tak ukážu. To je jedno téma a druhý téma tak je, že tady z historie, to je ten obrázek vlevo, víme, že ten Císařský ostrov se několikrát protrhl. My jsme si mysleli, že dokážeme vlastně spoutat tu řeku a že ji dokážeme ovládnout. Řeka v Praze je zpevněná vlastně téměř ze 100%. Vlastně, i když některé ty části vypadají docela přírodně, vypadá to, že tam jsou stromy, tak vlastně i pod tou v uvozovkách vrstvou přírody, tak máme kamenná opevnění, které jenom nevidíme. A už v roce 1940, kdy byla povodeň, tak to vidíme tady vlevo nahoře, tak se protrhl Císařský ostrov kolem tehdy relativně nového plavebního. Právě v roce 2013 se protrhl Císařský ostrov na dalším místě a čekáme. Od té doby vznikla nová čistírna, kterou tady můžeme možná zahlídnout i oknem. A zase se další část ostrova opevnila a my čekáme, že při další povodni by se to mohlo opakovat a to je právě místo, kde vytváříme takzvaný nějaký průleh nebo povodňový park, který zároveň bude sloužit lidem, zároveň bude sloužit přírodě a podpoře biodiverzity a zároveň bude chránit ten ostrov před budoucím protrhnutím. Já se k tomu ještě pak vrátím v obrázcích a ukážu tady ten pozitivní vliv toho, když rozšíříme koryto, odbagrujeme část vlastně Císařského ostrova, přírodě blízkým způsobem upravíme břehy a vzniknou tam štěrkové ostrovy, třeba pro sídlení, pro hnízdění ptáků, tak jaký smysl to může mít i vlastně globálně pro celou Prahu. Tady jsou nějaké čísla. Při povodní velikosti 2002, což když to snížíme tu povodeň o nějakých 20 cm, tak se to může při těch několika metrech zdát jako nepříliš významný, ale jak říká můj kolega vodohospodář, ta protipovodňová ochrana je vždycky o posledním centimetru, takže
může do budoucna to i znamenat takové vlastně navýšení protipovodňové ochrany i ochránění vlastně významných částí Prahy před povodní. A tady už jsou takové atmosférické vizualizace vlastně, kdy vidíte ty ostrovy, které tam vidíte, tak to už je vlastně, to je ten současný břeh Císařského ostrova. A tam, jak jsou ty lidičky a takový ty sedací lavice, tak je vlastně vyústění toho průlehu, který vidíte tady na tomhle obrázku, kdy skrz ten průleh protékají dvě vodoteče, otevírá se možná i nějaká historická krajina vlastně s Trojským zámkem v pozadí a zajímavý tady na tomhle prostoru je, že je vlastně v takovém pomyslném středu Trojské kotliny, že se tady vlastně dneska, když se lidi ptáme, jestli využívají Císařský ostrov, tak možná teda na té farmě by nám řekli, že ano, ale vlastně 99% lidí, který Císařským ostrovem prochází, tak se tady ani nezastaví, vlastně neznají ho. Je to takový trošku zapomenutý místo a tady tenhle projekt vlastně s nějakým narůstajícím zatížením rekreačním celý Trojský kotliny by mohl být takovou nějakou další oázou, kde by bylo možné nějak spočinout v nějaký krajině, která aspoň vzdáleně připomíná tu původní nivu, která tady v této oblasti byla. Tak a zase se vrátím k těm širším souvislostem. Připravujeme takovou metodiku, jak by bylo možné vlastně hodnotit přínosy projektů, hodnotit přínosy parků, krajinářských projektů v Praze, nejenom na základě, jestli se nám to líbí nebo nelíbí, ale vlastně zahrnout tam takzvaný ekosystémový služby, to znamená, jak ty kulturní přínosy, například na podporu zdraví nebo vlastně zapojení smyslu, rekreaci a podobně. To jsou věci, které se docela těžko hodnotí, ale nějakým způsobem to jde. Ale potom i ty regulační, to znamená podpora mikroklimatu, ochrana před suchem, ochrana před povodněmi a podobně. A potom v některých částech to má i, jak jsme tady viděli u našich předřečníků, nějaké zásobovací služby, to znamená produkce plodin a tak. A na závěr jenom pozvánku na Den pro Trojskou kotlinu 14.5. Přijďte se podívat do Podbaby nebo na Císařský ostrov, kde bude bohatý program pro dospělý, odborný i pro děti. Děkuji moc za pozornost. Tak já jsem mluvil dlouho, takže nevím, jestli dostanu dotaz. Já bych se možná zeptal, jak je to s těmi písečnými umělými ostrovky a jak je vlastně princip té ochrany při té povodni, jelikož to úplně neznám. To je debata, kterou vedeme s vodohospodáři a s povodím, takže úplně jednoznačnou odpověď na to nemám, jak to dopadne, ale oni musí být částečně, nebo asi budou muset být částečně vlastně stabilizovaný, to znamená, že ta část proti proudu bude nějak stabilizovaná, ale vlastně ten zbytek by si mohl žít jako vlastním životem. Naši vodohospodáři by to rádi nechali víc svýmu životu, ale myslím, že jim to povodí nepovolí.
Já jsem chtěla říct k tomu hodnocení, že bych se moc přimlouvala, aby to bylo teda i nejenom na ty krajinářské projekty. Já dám svůj příklad. Já když jsem nastoupila na radnici, tak tam měl být revitalizován jeden park tak, že se za 3 miliony tam stromy vykácí a za další 3 miliony vysází. Tak aby prostě tímhle hodnocením proběhly a mělo to být hrazeno z prostředků hlavního města Prahy. Takže samozřejmě to kácení jsme v této šíři prostě zarazili. Takže jenom, aby prostě ty projekty byly takto hodnoceny, by bylo velice užitečné. Aby prostě nedocházelo k takovýmto excesům. To si myslím, že by mohlo pokrýt. Já jsem o tom mluvil hodně v rychlíku, ale myslím, že by se to tam mělo vejít do toho. To uvidíme. Marek Kundrata, děkujeme. A na závěr poprosím Miloše Vojtěchovského. Děkuju. Já jsem vlastně nakonec chtěl upozornit na takovou zdánlivě jako banální skutečnost, že proč jsme se vlastně potkali tady dneska na tímto tématem a tady v tom složení. A já to teda považuji za takovou serendipitu, takzvanou jako zhodou okolností, která přispěla vlastně tady k tomu k té místu a době, kdy jsme se tady sešli. Já jenom upozorním krátce vlastně na několik takových historických souvislostí, které tady hrají nějak taky podle mě nějakou roli. Jak jste slyšeli, tak tady padlo slovo biotroja, což je vlastně takový jako pracovní název jakéhosi nápadu nebo projektu, který vznikl asi před 3 lety, vlastně před covidovými lety, nebo vlastně společně i s tou pandemonií. A ten výsledek, který během těch 3 let vlastně vznikl, spíše v jakýchsi obrysech, než v nějakém jako konkrétním programu, ale to, že vlastně tady dneska ten večer je myslím, důležitý fakt. Tady jenom bych zmínil to, že tady padly některé jako případové studie nebo nějaké témata, které vlastně v nějakém mikroměřítku se tady objevují přímo v tom místě, kde jsme. Tady to je jedna z těch příkladů, tady vlastně před lety pořádala galerie hlavní město Prahy jakousi výstavu pro veřejném prostoru a tady vznikl projekt Tomáše Džadoně, což je takový jako hybridní socha, obytný dům, který vlastně využívá nějaký pohled historie dřevěnky a je teda, která je postavená na kolech, takže vlastně je to takový karavan a protože Tomáš Žadon vlastně to neměl kam dát, tak to umístil zde, tady v jednom z těch segmentů tady toho sadu, který je tady pod námi. A kdybyste se dneska šli podívat, tak vlastně okolo toho od loňska a předloňska vlastně začala pučet taková jiný přístup teda vlastně k tomu zelenému prostoru. Je tam asi, jsem dneska koukal, asi 15 úlů a vzniká tady vlastně taková jako diskuze o tom, jakým způsobem ten trávník a ty stromy, které tady jsou, jak se k ním chovat, jestli teda to dvakrát nebo třikrát za rok strově tu trávu srovnat, nebo jestli je možný nechávat nějaký pruhy pro ten hmyz, který tady žije. No, takže vlastně jsme tady v tom procesu nějakých takových jako vyjasňování si, co je možné a co je dobré a co je horší. Jo. A já bych vlastně tady chtěl zmínit tu takovou historickou souvislost, kterou možná, o které víte, ale já jsem třeba o ní nevěděl, že tady v
během první republiky od roku 25 až do roku 30 vlastně vznikal takový docela ambiciozní projekt, který se jmenoval Výchovná osada Růžiškov, a na který se podíleli tady ty dva pánové, Eduard Štorch a Stanislav Růžička. Eduard Štorch je samozřejmě známá postava, ale Stanislav Růžička méně, a já ho tady jenom takhle krátce představím. Stanislav Růžička byl zakladatel takzvané eubiotiky nebo dobrožilství, což byla taková jeho koncepce, která vypadá, teda já nejsem specialista, vypadá jako celkem docela originální, a vlastně jsem nenašel, že by ta eubiotika měla nějakou evropskou nebo světovou nějakou paralelu, která by byla vlastně postavena na podobných principech, který tady pan Růžička vymyslel. A ta eubiotika jenom pro připomenutí vlastně, co to tehdy bylo. Já myslím, že to je něčem podobné tomu současnému pojmu wellness. Jo, je to teda nějaký správný způsob, jak my lidi, nejen jednotlivci, ale společnost měla žít. Myšlenka teda, jak se vlastně vrátit k nějakému harmonickému vztahu k přírodě. A ta celková, nebo další aspekt toho je teda ta vlastně nejen sociální nebo společenská, ale taky pedagogická reforma, která navazuje teda na tu myšlenku panpédie Komenského nebo Steinerův. No a vlastně taky další taková paralelní vazba, která teda nemá přímo vztah tady k tomu světovému ústředí eubiotiky, které mělo být tady v tom zámku, je práce, který je trošku možná známější, doktor Ctibor Bezděk. Jasně, jeden takový z prvních pionýrů u nás, pokud vím, vegetariánstvím. A ta další taková přípravová studie, která s tím teda vazbu má, je to teda známá, nebo už více známá, dětská osada na Libeňském ostrově, kterou tam založil Eduard Štorch, a která teda těch přibližně 10 let fungovala, i když to teda pan Štorch neměl úplně snadné, co se týče nějaký povolení a spolupráce s nějakými úřady, takže kvůli tomu to nakonec teda jako skončilo. Ano, to je Eduard Štorch s dětma, který v té zmizelé teda osadě na Libeňském ostrově skutečně působil, a kterou teda nakonec musel opustit kvůli nějakým, myslím, vodohospodářským pracím, které tam byly provedeny. No, to je vlastně to není důležitý, tohle to. A třetí taková klíčová osoba, která tady hraje svoji významnou roli, protože my jsme vlastně v prostoru, který patřil, nevím přesně kolik let, ale tady místní velkostatkář pan Alois Svoboda, který v roce 1922 nejen tady ten zámek, ale asi 80 hektarů okolo zámku daroval Československu státu. V té době, teda bylo to vlastně takové jeho gesto, kterým připomínal 250 let od úmrtí Komenského a 70 let narození Garrigua Masaryka. Jo, vlastně jak to dopadlo, teda dopadlo to špatně, že ta myšlenka nejen toho té osady Růžičkov, která měla být složena asi z 50 nebo 80, to se myslím liší, takových menších domků, kde by bydleli ty obyvatelé té osady, která měla být tady postavena v místě, kde je teď i botanická zahrada a zoologická zahrada, s tím, že v krátkosti mělo vlastně to takovou autonomní nebo samozásobitelskou komunitu, teda, která
byla připravena pro přibližně jako několik stovek lidí, od malých dětí až po seniory. A ta představa, kterou Růžička a Štorch, která do té utopické vize vtiskly, byla, že tady ten způsob toho nového městského nebo příměstského prostředí vlastně by měl stát takovým jako prototypem pro vznik nových městských sídlišť, teda vlastně okolo Prahy. No. Což když se podíváme na dějiny sídlišť nejen v Praze, ale vlastně v Evropě, tak to se vlastně podařilo jenom částečně. Nakonec teda ten projekt byl, myslím, že státními orgány v roce asi 1930 definitivně zamítnut. Mezi tím už tady vznikla botanická zahrada a zoologická zahrada, takže vlastně stejně i to místo bylo zabrané. No tady vlastně to je jenom taková metaforická postava, jak se vlastně měnila ta krajina od 18. století do současnosti. Vidíte, že vlastně skutečně z té rurální krajiny se stala městská a tady to je vlastně takový připomenutí, který se týká jednoho z těch aspektů těch změn v krajině, který jsme nejen v 20. století, ale i vlastně od možná 18. století byli my jako společnost vlastně aktivní inženýři, jo? Že vlastně jsme došli do doby, do situace, kdy teda ta krajina je v takovém stavu, že ty klimatické změny, které samozřejmě ve zpětné vazbě to vzniká, ale vlastně už se s nimi není schopna nějak jako vyrovnat. A my teda hledáme horko těžko nějaký způsob, jak se vlastně uvědomit to, co se ze těch několik století vlastně s tou krajinou stalo. Jo, děkuju moc krát za pozornost. Tak teďkon úplně na konci jste mi trochu nahrál na jednu věc, kterou bych ráda zmínila, a to je přesně to, že malí zemědělci v podstatě vymizeli, protože prostě nemají kde být. Ono i ty malá políčka musí být někým obhospodařována, a když ten někdo žije v garzonce, tak se to dělá trošku špatně. Tak to je moc pěkný příklad, ale bohužel teda ne úplně šťastný, tak třeba se to změní ještě do budoucna. Děkuju. Já jsem teda jako nemohl nějak jít do žádných detailů, i kdybych je věděl, tak to byl jen takový jako nárys nějakých souvislostí, jo, který. Ale mě to přišlo vlastně zajímavé, že tady vznikl skutečně jako utopický projekt, kdy tady ten zámek teda v intencích původního majitele, pana Svobody, plus teda těch dvou autorů, který on oslovil, kterým to vlastně kvůli jim ten majetek dal, měl být teda to obiotické světové ústředí, který tady tam měl vlastně velká kongresová centrum a takový jako výukový centrum pedagogický, kanceláře a tak dále, a plus teda s tím, protože on byl vlastně takový jako kapitalista, osvícený kapitalista, že vlastně přemýšlel o tom, který ty fabriky, které tady jsou, nebo který by je potřeba je postavit, v jaký konzistenci by mohly fungovat, tak aby tady vlastně vznikla jakási autonomní, jako relativně samostatná ekonomicko-společenská jednota, jo, která nebyl to vlastně ani komunistický, ani kapitalistický, ale vlastně bylo to vlastně hrozně zajímavý. No. Tak děkuju za odpověď a poprosím teď všechny řečníky, jestli by si se mohli sednout na židličky,
přistoupíme k té druhé části. Každý zastává hodně zajímavý úhel pohledu a zajímavý výsek toho, co se ve městě dá dělat, ale já bych, když se budeme bavit o adaptaci na změnu klimatu ve městě, možná začal trošičku ze široka. Že bych se Milana Smrže zeptal, vy jste totiž řekl, že každé místo má dostatek energie. Jakože to je taková premisa, se kterou bychom do toho měli vstupovat. Tak když si vezmete to, že získávání energie je jeden z těch hlavních problémů, který nás dostal tam, kde jsme, jak přemýšlet nad tím městem a třeba zrovna nad Prahou, jako nad nějakou soběstačnou, energeticky soběstačnou jednotkou. Co jsou ty možnosti, které bychom mohli využít a nevyužíváme? Vy jste třeba zmínil zajímavý květní louky nebo květní pásy, tak co jsou ještě nějaké další možnosti, které tu máme? Děkuji za otázku, to je mimořádně důležitý. Já bych chtěl zmínit v tomhle kontextu projekty dva, o kterých jsem dobře informován. Jeden je ve Vídni a je to vlastně rekonstrukce vídeňské administrativní budovy, bývalý chemický ústav, podléze administrativní budova Vídeňské technické univerzity, která leží přesně v centru. A tato budova je podle konceptu tedy těch návrhů profesora Sedlára je energy plus plus, jo? Či ona ta budova nespotřebovává v roční bilanci žádnou energii navíc, to znamená, ona dodává energii a současně oni dbali na to, aby se tam všechny ty přístroje, které tam jsou, to znamená samozřejmě osvětlení, ale laptopy a všechny servery, to byly pokud možno nízkoenergetické. To znamená, aby se šetřilo jednak na únicích tepla a jednak aby se šetřilo na vlastně spotřebě energie, tedy v těch přístrojích, které tam nezbytně jsou. Oni tam vyměnili asi, já nevím, 4,5 tisíce různých přístrojů za laptopy, které mají třeba 10 W příkon, jo. Za kávovary velmi, velmi jaksi úsporné a tak dále. Čili to se nechá udělat. Ale to je podstatné a zajímavé, že na těch úsporách se tato budova zaplatila za 7-8 let. Čili i z ekonomického hlediska je to vynikající projekt. Protože vemte si, že se hodně hovoří o energetické chudobě, ta nám skutečně ne klepe, ale buší na dveře. A tady tohle to je cesta pomocí třeba organizace Energy Performance Contracting, se to jmenuje. To znamená, vy jako majitel té budovy nebo uživatel zadáte firmě rekonstrukci energetickou, oni to zaplatí a provedou a vy, řekněme, 8-9 let budete platit to, co jste platil, a teprve potom to přejde na vás a z té vaší platby a úspor, které vzniknou těmi úspornými opatřeními, které ta firma udělá, a udělá je co nejlépe, aby měla co největší zisk a udělá je co nejrychleji, aby ten zisk už nastal. Čili to jsou dva parametry, které nemusíte hlídat. Takže to je technologie, která se používá. To si myslím, že k tomu by se mělo přistoupit, jo, protože těch budov, samozřejmě, že to je náročný na to, ale existují případy. Druhý případ je radnice ve Freiburgu, to je Freiburg tady nahoře nad českou hranicí a to je Freiburg dole u francouzských hranic v Německu a tam je taky obrovská vlastně největší fotovoltaická fasáda a střecha na nové radnici, která je Energy Plus, to znamená, že vyrobí, to neznamená, že je úplně odpojená od sítě, že jo? Česká republika třeba je exportérem energie, nebo bývala exportem před pár lety ještě, ale občas také dováží, jo? Čili jako není to energoautarktní. Jo? Energoautarktní dům je, já už skončím, energoautarktní dům je, představte si, 950 kilometrů na sever, na úrovni Stockholmu v oblasti Göteborgu, u jezera Vanern v městě Mariestad, leží teď dokončená školka, která je zásobovaná pouze energií ze slunce a tu přebytečnou letní energii akumuluje do vodíku. Čili zase je tam méně slunce, je tam nižší teplota a stačí to.
Či všechny ty podivné řeči, že nemáme podmínky, jsou účelové. Ne, bylo to super, děkuju moc. Já budu tak mozaikovitě přeskakovat tematicky i mezi hosty. Teď bych se chtěl zeptat Lucie Gallagher. Jedna z těch věcí, která nám ve městě může pomoct, je zkrátit ty dodavatelské cesty. A vy jste ta cesta, jak to udělat, to znamená pěstovat zeleninu přímo na katastru toho města. Tak mě by zajímalo, vy jste mluvila o těch jinonicích, jak jste se dostali k těm pozemkům a jak tam vycházíte s těma tradičníma sedlákama, který fungují tím konvenčním způsobem. Jo, tak to je asi tak. Děkuju. Kde začít? Zkracování spotřebitelských řetězců, proto to děláme. My jsme se k tomu v podstatě dostali s manželem, takže jsme my chtěli být ten, kdo kupuje co nejblíž a nemohli jsme to nikde najít. Tak jsme se rozhodli to dělat sami. Z tohohle hlediska ještě bych k tomu řekla jednu věc. Pozemků je, řekla bych spousty, asi ne tak moc spousty, jak bych chtělo, ale je jich hodně a nás, který produkujeme vlastně opravdu jako koncový produkt pro jedlíka, je strašně málo a bylo by skvělý, kdyby nás bylo daleko víc. My rádi se bavíme s ostatními v tom směru, že nejsme konkurence a nemůžeme být. Těch jako hladových krků v Praze je tolik, že opravdu nás může být jenom třeba v těch jinonicích, kdyby každý z těch polí byl jiný zemědělec, jako jsme my, tak se všichni uživíme. Vztahy s konvenčním, on je, kor v těch jinonicích je prostě jeden jediný zemědělec, který obhospodařuje vlastně neuvěřitelné množství hektarů kolem nás. Je to soukromník, ku podivu. Je to soukromník. Vztahy máme všelijaké, snažíme se o dobré, není to vždy jednoduchý, protože prostě máme úplně jiný pohled na svět. My podle něj děláme něco, co je strašně špatný, protože nenakrmíme dostatečné množství lidí, ale máme to obou straně, ten názor. Nicméně pro nás, ještě možná tady navážu trošičku na energii. Když vidíme jeho práci, tak si vždycky říkáme, Ježíš Maria, kolik lidských rukou by to muselo udělat. Ta strojová činnost toho konvenčního zemědělce je neuvěřitelná. Ta energie, která do toho jde a není soběstačná, je prostě neuvěřitelně obrovská. My děláme všechno bezorebně, nemáme přístup k elektrice ani k vodě, nejsme připojení na sítích na žádném z našich pozemků. Ze začátku jsme z toho byli trochu vyděšený, ale ve finále jsme za to vlastně rádi, protože nás to donutilo dělat věci trošku jinak a prostě pěstovat bezorebně a jde to, dá se vlastně vytvořit docela velké množství sklizně i bez prostě velkého množství energie, která je jako z fosilních paliv, z něčeho jiného. No. Tam byla ještě ta podotázka, jak jste se dostali k těm pozemkům, jak vám byly nabídnuty ty v těch jinonicích, ale můžeme to potom spojit rovnou s paní Evou Tylovou, jak se tohle vlastně dělá, jestli musí být ta vůle zhora a teprve pak ti lidé můžou na tom začít hospodařit, anebo jestli se děje i opačný pohyb, že prostě se objeví hrozně moc malých zemědělců, kteří hrozně chtějí někde hospodařit, ale teprve musí jako ta městská část uvolnit ty pozemky a být k tomu nakloněná. Jak jsme se k tomu dostali? My jsme šli z toho spoda, za prvé ze spoda. Začínali jsme vlastně na 2000 metrech pozemku zahradním, který jsme si našli sami, který byl úplně zarostlý, takže jsme předpokládali, že není využívaný, zjistili jsme, že je magistrátu, oslovili jsme magistrát. S magistrátem jsme se domluvili, potom, co jsme si vysvětlili, co oba chceme, což bylo velmi jednoduché, protože jsme ve finále chtěli to stejný. Po roce a půl, no po dvou letech vlastně našeho působení na tom malém pozemku,
nám magistrát sám nabídl, jestli bychom nechtěli zkusit hospodařit ve větším na těch 3 hektarech. Takže to šlo vlastně zase naopak ze zhora. Ale až po tom, co my jsme vlastně jakoby ukázali a i sami si vyzkoušeli, jestli vůbec jsme schopní, ono 3 hektary je strašně moc práce a první rok jsme z toho byli hodně vyděšený a zarostlo nám to a byl to prostě, nebylo to úplně veselý, ale druhý rok už jsme to zvládli. Jak to funguje u vás? Můžu se ještě zeptat, a jako vy si tím vyděláte, to bych mě docela zajímalo, protože to je jako jedna taková ta vlastně, jak i nakolik prostě, kolik i hektarů je potřeba na to, aby se člověk uživil. Takže určitě tam musí být prostě vůle, prostě musí tam být ta politická vůle, protože tak, jak je ten systém v současnosti nastaven, tak většina obcí podle mě prostě ty pole neobdělává, je teda pár takových nadšenců, já vím, že třeba Kořen v Říčanech to dělal a další, který se to snaží jako změnit. Je to, že pejsek souhlasí teda, beru to jako souhlas, je to teda opravdu docela náročné na tom úřadě, protože ten úřad prostě má agendu, která je přesně, ty lidi to mají v náplni práce a když to tam nikdo nemá v náplni práce, tak prostě tam je kolem toho, no to je vlastně, to vypadalo jako, že to nic není, ale kolem toho bylo obrovské množství takové té práce, jako inventarizovat ty pozemky, prostě napsat, co tam bude, aby jsme taky, samozřejmě, kdyby jsme byli zkušený, tak my jsme že ho začali tím, že jsme oslovovali ty univerzity, WUMOP a bavili jsme se s nimi, mimochodem je to hrozně zajímavé, zemědělství, to bylo oblast, kterou jsem nikdy předtím tak, nedělala, teda manažersky, já to dělám opravdu manažersky, se to dokážu naučit. A potom přesvědčit ty lidi, vlastně ta moje taková jako ta role je, že jsem to opravdu prosadila a potom, když kolegyně odešla, tak vlastně samozřejmě i já sázím stromky, když tam prostě máme akci a tak. Ale ta moje role je hlavně ta manažerská, prosazovací. A jak říkám, tady to začalo už na tom výboru, kdy vlastně se to rozhodlo pro hlavní město Prahu. Sám o sobě odbor je tady, já tomu říkám takový výzvový, ten odbor na magistrátu, že vymýšlí zajímavé věci. Jinak právní stránka, já teda nevím, jak to bylo u vás, ale správná právní stránka je, že cokoliv pronajímáte a pacht je vlastně pronájem, určitý druh pronájmu, tak je velice přísně zákonem regulován a je tam naprosto jasný postup, jak se to udělá. I když třeba se my s někým dohodneme, že on by měl zájem to obhospodařovat, my máme zájem, aby se to pole obhospodařovalo, tak on musí podat tu žádost a stejně se to vyvěsí prostě na těch 15 dní a v podstatě záleží jako prostě na té radnici se nikdo neodváží to dát na tomu, kdo, když řekne nějaké podmínky, to dát tomu, kdo dal jako nižší cenu, jo? Jako nižší pronájem. Jo? Že, a to se stalo i nám, že u toho jednoho pozemku se nám, nejdřív u toho prvního pozemku se přihlásil jenom ten jeden, to nikdo jiný se nepřihlásil, ale u toho, pak jsme to vypsali těch pozemků víc, asi 5, a přihlásil se nám člověk, který to bral dost lehko vážně, jak jsme pak zjistili, protože asi netušil, co to je vůbec vysadit ty stromy, jo? Jako, že to je obrovský prostě díl práce. Tak, že to není prostě jednoduchý, mimo to u nás je taková půda, že se někde používají vrtáky, nebo dokonce velký stromy se sázely, že vybagrovali ty, jo, takový ty velký stromy, který mají baly prostokořený, i ty prostokořený, vždycky můj přítel přijde s krumpáčem a tam to prostě ti muži silní to tam prostě kopají, jo, takže není to vůbec jednoduchý. Takže právě se nám stalo to, že to vlastně vyhrál, protože dal o 1000 vyšší cenu
A my jsme mu dokonce pak museli poslat výzvu, že opravdu to musí dělat. A pak jsme mu jako dohodili jednoho toho podnájemce, který vlastně se byl neúspěšný, protože dal o něco nižší cenu a dohodli se nakonec. Protože on to měl v tom pachtu, že prostě my jsme ještě měli strach, že to vyhraje to agrodružstvo s nějakou Vojtěžkou, která teda není úplně špatná, ale prostě jsme chtěli, aby tam bylo to agrolesnictví, tak jsme to fakt vypsali tak, že po 20 metrech tam budou meze, na kterých budou ty stromy. Jo? Takže takhle to muselo být, takže tím to agrodružstvo prostě do toho nešlo. No a ten jeden pachtýř potom půlku toho pole dal těm druhým, aby to tam taky obdělávali, protože to nebyl schopný udělat. Ale je to přesně zákonem regulovaný a to dělal ten odbor majetku, takže my jsme připravili podmínky pro ten odbor majetku. My máme tedy pachty na dobu určitou a teď prodlužujeme, protože ty ovocné stromy zasazené vlastně začnou plodit někdy třeba vysokokmeny po 8 letech nebo tak, takže jsme ještě prodlužovali ty pachty, protože to měli na 10 let jenom, což jakoby vlastně to vysázeli a pak je otázka, co by bylo. Lucie, chcete dodat, jestli se tím uživíte? Všichni se ptají a je to v pořádku. Je to individuální. My se tím uživíme, protože jsme v pozici, kdy si to můžeme dovolit. Máme garzonku, která je od mého tatínka, nemusíme platit nájem, nemáme zatím žádný hypotéky, děti, dluhy a podobně. V rámci programu KPZ děláme KPZ, pak máme prodej ze dvora, tím vlastně uživíme náklady na farmu plus něco trošku navíc. Takže ano, jde to, nicméně na dovolenou na Havaji v žádném případě, ale to už zase záleží prostě, jak kdo to chce dělat. Je to ale ten aspekt, který jsem tady trošičku načala, že je strašně důležitý, aby farmář mohl bydlet na své farmě, bez toho si myslím, že to prostě nejde. Představa, že tak jsme začínali, bydleli jsme v garzonce, dojížděli jsme na zahradu každý den, to pěstování potom tomu odpovídalo, my tam teďkon víceméně se snažíme přebývat non-stop a jsme schopní daleko víc vyprodukovat, jsme schopní to opravdu jako kvalitně doručit i teda jedlíkům a podobně, je to ohromný rozdíl. Takže představa, že zase je to trošičku jiný, když někdo dělá jenom ovocný sad třeba například, tak tam asi úplně nemusí bydlet, ale když se dělá zelenina, když se dělá zelenářství, je potřeba u toho opravdu jako být. Což je ale na samozřejmě městských pozemcích problém, protože tak to nefunguje. Tak to nefunguje a není tam možnost ani nějakého zázemí, protože prostě je to definovaný ornou půdou, zákonem a podobně, tak je to jako složitý. A to je, myslím, největší problém, co já nebo s manželem vnímáme rozvoje prostě malých zemědělců na magistrátní nebo městské půdě. Děkuju. Teď bych se chtěl obrátit na Marka Kundratu. Mě je hrozně sympatický tady ta, řekněme, případová studie Trojské kotliny v tom, jak revitalizuje přírodním způsobem nebo přírodě blízkým způsobem nějakou městskou lokalitu. Tak by mě zajímalo, kde v Praze bychom k takovýmhle věcem mohli ještě přistupovat. A nemusí to být na vodě, může to být jakoby i v nějakých jiných jako místech, které vnímáme jako městský. A pak bych se chtěl ještě dostat jako za hranice, a teď myslím republiky, třeba vím, že byl jsem v Mnichově a viděl jsem ty břehy té řeky, která tam protéká a přijde mi to vlastně hrozně krásný, když je takhle divoká řeka nebo s takhle písčitými břehy a rozvolněnými přímo v centru města, tak jestli máte i nějaký takový jako příběh z jiného města, kde ta řeka třeba funguje úplně jinak, není takhle regulovaná a je třeba i biologicky mnohem pestřejší. Já možná začnu tím Mnichovem, tou Isarou. My jsme se tam několikrát byli podívat, potkali jsme se s těma lidma,
který to tam vytvářeli, tam je vždycky, když mám jako pesimistickou náladu, že to trvá jako hodně dlouho, tak si vzpomenu na tu Isaru, kde vlastně už někdy v 70. letech vznikly vlastně nějaký plány na tu revitalizaci a teprve, když tam přišly povodně, teď si nespomenu na rok, ale zhruba de facto 20 let se o tom jenom diskutovalo a teprve, když přišly povodně a zjistili, že to opravdu má nějaký smysl a že to je jako, že to může řešit aktuální rizika a problémy vlastně toho města, tak se teprve začalo něco dít a pak už to bylo relativně rychlý, pak už to bylo nějakých 8-10 let, kdy tam zrevitalizovali asi 8 kilometrů toku, no, my tady máme tak 800 metrů asi. Tam je to trošku, ta řeka je trošku rozdílná, protože to je alpská řeka, jsou tam štěrky, takže u nás tady máme takový bahínko, když se podaří, tak je někde písečná pláž, takže ten charakter té řeky je trošku jiný, ale ten princip je vlastně stejný. Jde o prostor pro vodu, jde o péči vlastně o zeleň a jde o to vlastně tohle oboje dohromady, když se to dobře udělá, tak to vytváří nějaký hezký rekreační prostory pro lidi. Tak co se týče rozsahu, tak ta Isara je vlastně unikátní a pak je samozřejmě spousta menších řek a potoků v tom Německu hodně, něco ve Švýcarsku, něco v dalších státech, ale třeba když jsme jeli na nějaký exkurze se dívat, tak jsme jeli hlavně do toho Německa. A když se vrátím k nám, a teď už jsem zapomněl trošku, co jste se ptal. Já možná začnu u té řeky, protože ty se hodně věnuju a tam třeba kolegové na IPRu nebo na magistrátu řeší řadu dalších vlastně prostor kolem řek, možná ještě zmíním tady kolegy na odboru životního prostředí na magistrátu, který revitalizovali vlastně řadu potoků, takže to je vlastně úctyhodná práce a hlavně už jakoby zrealizovaná, tam jsou skvělý příklady třeba na Rokice a na dalších potocích. A co se týče té řeky, tak tam to je prostě trošku zdlouhavější, kromě té Trojské kotliny, tak vlastně řeší se Praha 7 připravuje nějaký projekty na tom Holešovickém meandru, potom vlastně tady se připravuje projekt Povltavský promenády, potom je to Rohanský ostrov, kde zrovna teďka se vypsala se vlastně soutěž na Rohanský park, ostrov Štvanice, tam byla už před delším časem soutěž, ale teď se to vlastně projektově připravuje. Úplně z hlediska těch přírodě blízkých opatření i se revitalizují nábřeží, ale tam je to spíš o těch jednotlivých třeba stromech, že se jim zlepšují podmínky a tak, tam úplně se nemůže bagrovat a rozvolňovat ty náplavky, ale potom se dostáváme až vlastně na Soutok, kde se taky vlastně připravuje nějaká dlouhodobá vize vlastně, jejich součástí jsou i přírodě blízké úpravy toho koryta, tak ale jinak jako vlastně projektů po Praze je asi hodně větších nebo menších, ale úplně bych teď asi nedokázal jako jmenovat všechny z nich, nebo ale ta řeka je v tomhle unikátní a zajímavá. A jenom taková ještě malinká vsuvka, rychlá, k tomuto tématu na tom Císařském ostrově, teď už jste taky to zmiňovali, je ta metrofarma, je to komunitní zahrada, která bude muset zmizet asi kvůli té revitalizaci. Když jako se zaměřujete na to, aby to prostředí bylo přírodě blízké, jsou tam ty průlehy, budou tam ty břehy rozvolněné, Jak moc se zaměřujete ještě i na to, jak to komunitně jakoby bude, respektive takhle, já mám pocit, že teď ta komunita tam vlastně vytváří něco hrozně cenného a když tam bude jakoby hezký přírodní park, jestli tam zase naopak nezmizí ten prvek té aktivity, jestli tam pak lidi nebudou chodit jenom tak jako dívat na to, jak je to hezký, no. Jo, děkuju.
Díky. Jo, tam vlastně ten, ta vize pro ten Císařský ostrov, ta je z nějakého roku 2015, kdy tam ještě byl vlastně pozemek, který ležel ladem a zarůstal a žádná metrofarma tam nebyla. Takže když se tam někdy 2-3 roky zpátky, vlastně možná už 4 teďka to bude, vlastně domlouvali právě s kolegy z odboru životního prostředí, tak o to měli velký zájem, i když věděli, že prostě časem budou muset z toho místa jít někam jinam. Ten komunitní aspekt mě to trošku jako samozřejmě jako trhá srdce, že tam je něco vlastně zajímavého, co prostě se bude muset zase posunout někam dál. Ale jako vždycky se utěšuju tím, že vlastně to, co se vytváří, tak bude mít vlastně dosah pro mnohem větší množství lidí než ta farma, která slouží vlastně desítkám lidí. Tady tohle může sloužit i tisícům lidí denně, takže tím já osobně se utěšuju, i když mě to nějak jako netěší. Magistrát se snažil koupit před pár rokama poměrně velký pozemek na Císařském ostrově, kde by přesně takovýhle funkce se daly umístit, který byl mimo ten zásah, ale bohužel tehdy z politických důvodů se ten prodej nepodařil, takže to možný není. No, takže asi tak. Abych byl spravedlivý, tak dokončím kolečko a zeptám se Miloše Vojtěchovského. Vy jste z té kulturní sféry. Jak kultura může přispívat tomu tady té environmentální debatě ve městě? Co jsou podle vás ty nějaké jako průniky mezi tím, co v tom užším slova smyslu kultura představuje ve městě a o co se teď snažíme, čili adaptovat město na změnu klimatu? Myslíš kultura obecně, nebo tak? Kultura je vlastně i příroda. Já v tom jako úplně nevidím, než by to byl nějaký protiklad, jo, takže to jenom k té terminologii, ale já jsem to vlastně dneska tady v tom příběhu zmínil tu inspirativní osobu, osobnost teda, která to vlastně sahá až do toho 17. století, Jana Amose Komenského, která vlastně dneska to zdá se, že to už je vlastně tak daleko, že s tím nemáme nic společného, ale on vlastně žil v něčem podobné době, která také vlastně se lámala s minulostí a budoucností, a že byla teda ta krize jako celoevropská. A on teda věřil, že vlastně ty změny nemůžeme dosáhnout nějak jako násilně, nějakým ze zhora, s nějakým osvíceným panovníkem, který vydá nový zákon, že se budou lidi chovat jinak, nebo že to vlastně bude tolerantní systém, kdybychom teda se vrátili k tomu, jakoby tehdy, tomu dilematu. A že to je vlastně věc, která musí vycházet z lidí samotných a ty lidi od malička do dospělosti a do stáří vlastně vytvářejí ten systém. A on teda že v té pan Sofii i v té pan Edu výchově vlastně věřil, že jediný způsob, jak tu společnost změnit, je vlastně změnit uvažování lidí. A to se mění těžko, když prostě vám je 50 nebo 60, musí začít vlastně od dětí. A jaký jsou ty školy, tak vlastně taková bude ta společnost nebo ten svět za těch 30 nebo 40 nebo 50 let. No, a takže v tom si myslím, že je ta výzva pro kulturu obecně, pro školství a v něčem i pro umění, aby vlastně přispěla k té změně v tom uvažování nás, teda jako všech, ne jednotlivce,
i nějaký větší skupiny i národů, a pokud něco takového ještě existuje. No a jestli se to vlastně podaří, to teďko to vypadá, že asi ne, no ale já věřím, že bez toho to asi prostě nepůjde, že tu energii, kterou vyplácáváme na neskutečné blbosti, bychom měli zaměřit právě na výchovu těch dětí, na tu další generaci, která se bude potýkat s těma hroznýma podmínkama, které jsme jim my připravili. Tak z mé strany je to všechno. Já se obracím na publikum, pokud vás pálí nějaká otázka na někoho z řečníků, nebo jenom tak obecně, tak máte teď šanci jí vyřknout. Dobrý večer. Já bych chtěl na prvním místě všem poděkovat, protože to byla opravdu zajímavá přednáška, ale přesto jsem se chtěl zeptat, vy jste sám říkal, že tohle je snad druhý večer. Já upřímně řečeno, když jsem viděl ten plakátek a tam je napsáno napříč adaptovanou Prahou a vlastně všechny projekty jsou na periférii, tak trošku jako jsem čekal, že se bude mluvit i o tom, co pan kolega nazval tím termickým ostrovem, co se dá dělat vlastně v centru města. A já myslím, že je tam taky spousta možností, iniciativ, vnitrobloky, parky, včely, no prostě nechci všechno jmenovat. Tak jsem se jenom chtěl zeptat, jestli bude ještě třetí večer, který se třeba bude týkat toho centra. Děkuju. Já bych to klidně využil i jako podotázku pro někoho z panelistů, jak se dá pracovat tímhle způsobem v centru města, a otázka je to asi na vás, bude třetí díl? Třetí díl nebude, byly plánovaný jenom tady ty dva. My už jsme se trochu tady těch témat dotkli v tom minulém večeru, kdy jsme se vlastně bavili o tom malém měřítku, co může udělat ten jednotlivec, a ten jednotlivec právě většinou může ovlivnit to svoje nejbližší okolí, takže ty vnitrobloky, tak o tom jsme se bavili, o komunitních zahradách. Ne, úplně v pořádku, ale je dobře, že jsi to zmínil, Jiří. Děkuju. No ale principiálně může jít o to teda, že lidé v centru nemají tolik prostoru, aby tam mohli třeba provozovat nějaké zemědělství, tak co mohou dělat lidé v centru, kde je ta koncentrace lidí a budov největší? Najít si svoji KPZ-ku. V Praze jich je totiž opravdu hodně. Jsou různě všude, dají se najít na Florenci, v Obživě, fakt jako i v centru, jsou odběrná místa zemědělců, který třeba nehospodaří v Praze nebo poblíž Prahy jako my, ale hospodaří jinde v Čechách, ale jsou to opravdu jako opravdu dobrý biozemědělci v Čechách, kteří vozí do Prahy. A tím pádem si myslím, že každý pražský si může najít svého českého zemědělce a nechodit prostě do Lidlu, třeba například. A kompostujte doma, pokud to jde. Já bych možná ještě právě řekla o tom, protože jedna věc je potom u nás na sídlišti, tam se dá dělat hodně věcí, protože tam je ten prostor, to jste ale asi taky minule nějak řešili. To nevím. Ale chtěla jsem ještě se věnovat jedné věci, tady vlastně IPR na tom taky odpracoval hodně, té modrozelené infrastruktuře. Já jsem ještě v adaptačním, nebo ve skupině, která je k tomu adaptačnímu týmu ke klimatickému plánu, kde vlastně se zabýváme tím, i jak dostat víc stromořadí, že jo, do města. A to je prostě jeden z takových obrovských, teďka za tu garnituru, co vede hlavní město Praha, bylo právě přijato několik prostě norem, nebo nejsou to úplně normy, ale prostě metodických doporučení teď ke stromořadím a k modrozelené infrastruktuře, protože tam vlastně u řady těch věcí narážíte zase na takové záležitosti, teda takhle největší problém, jak dostat stromy v centru, protože to je jedno, jak můžete ochladit, je prostě konflikt se sítěmi.
A ten se teda nevyhrál. Prostě síťaři mají ochranný pásma a prostě nechtějí uznat při těch jednáních, teda aby stromořadí bylo, vlastně to je taková idea, že stromořadí bude taky jako síť mít vlastně tu ochranný pásmo. Jako takhle se to nepodařilo, pracuje se na tom pořád dál, ale co se udělalo, tak jsou ty standardy pro tu modrozelenou infrastrukturu a podmínky pro ty stromořadí. Já teďka přesně si nespomenu, jak se jmenují ty mořadí, standardy pro stromořadí. Tak ty jsou celkem i takový asi pochopitelnější, ale u té modrozelené infrastruktury se hodně naráželo zase na to, že i když to třeba některý, někde by se to udělalo, tak to nechtěli přebírat ty správci, třeba technická správa, komunikací a další. Vlastně něco takového, jako já jsem narážela na úřadu, že tam vlastně nechtějí, aby jsme ty pozemky takhle prostě obdělávali, protože to je zase pro někoho prostě další práce navíc a třeba na to za to nedostane ani třeba to technická správa komunikací, tam to má jeden správce, jako ono to je, jako, tady to je jako to ano pane ministře, tady nahoře vedení ano, Praha adaptovaná, klim, to, a teďka potom to dojde, někdo udělá nějaký svail, teda to znamená to zásakový zařízení, že když teče z komunikace voda, že nám nepoteče do dešťové kanalizace, kde potom udělá ještě potíž na čistírně, protože tam to jde do bypassu, když je přívalový déšť, ale že se to zasákne. Ale to někdo musí převzít na tom TSK, teď je tam jeden člověk na obrovské množství hektarů, prostě nemá na to peníze, a takže se nakonec rozhodlo, že když to bude standardizovaný, že se to převzít musí takovýmhle způsobem. Jenom abyste viděli, že vlastně ty bariéry jsou opravdu mnohdy takového toho charakteru. Samozřejmě jsou i ty technické, protože zasadit třeba strom tam, kde je, tam, kde prostě je dlažba, vedou tisíce sítí, tak je prostě obtížné, je to extrémně drahé, když se to dává do těch boxů, který zajistí, že se prostě tam ten strom jako nestlačí a stojí to třeba 150 tisíc na jeden strom, jo? Jinak stojí strom zasadit i s tím stromem 5 tisíc třeba. Jo, nějaký zrostlejší dub. Takže prostě to má tyhle ty nejrůznější bariéry, které teď se snažilo to vedení a lidi, kteří s ním spolupracovali, vedení hlavního města Prahy, odstranit, něco se podařilo, spolupracuju, že jo, i v tom hraje velkou roli, ale něco se prostě úplně nepodařilo. Ale bude se na tom pracovat dál. Já to možná ještě doplním. Jedna úroveň, jak říkala paní Tylová, je ta metodická, takže to s tím souhlasím, co bylo řečeno. A druhá úroveň je úroveň těch projektů, který vlastně zpracováváme u nás na IPRu, a to je vlastně řada ulic, uličních prostranství, řada vlastně náměstí a vlastně součástí všech těch projektů je samozřejmě snaha hospodařit s tou dešťovou vodou, snaha vlastně tam dostat stromy a dostat tam dostatečný prostor pro ty stromy i pod zemí. Někde se to daří víc, někde se to daří míň, ale je to vlastně součást všech těch projektů. Hotových jich zatím není moc. Jeden z příkladů je třeba revitalizace veřejného prostranství kolem Národního muzea, kde je vlastně jednak vlastně zasakovací dlažba, ne všude to tam šlo, protože tam je vlastně tubus metra, ale vlastně aspoň zlepšení podmínek pro ty stávající stromy a tak dál, takže ve všech projektech je to součástí, ale ta míra toho možného je tam různá. Teď se to hodně staví na, nebo možná to někomu přijde málo, někomu hodně, mně to přijde docela dost. A ty takový ty osvícenější developeři, u nás to je třeba Skanska, tak jako sami už počítají s tím, že tam mají vlastně ty zařízení té modrozelené infrastruktury, to znamená ty zasakovací dlažby, zasakovací trávníky a podobně. Ty, nejenom ty retenční nádrže, které brání vlastně povodním, protože vám zdrží tu vodu, ale i akumulační, aby si lidé potom tam mohli zalévat záhonky a tak. Takže jedna z cest je i dojednávat s těmi developery,
aby v těch rezidenčních čtvrtích, které stavěli, tak aby ta modrozelená infrastruktura už tam byla. Což u nás třeba je takový ukázkový, taky se o tom docela dost přednáší. Skanska tam staví ten modřanský cukrovar. To jako na místě modřanského cukrovaru staví rezidenční čtvrti, která právě to uplatnění té modrozelené infrastruktury má, jednak venku, ale i v těch domech, že ušetří třeba a teď opravdu buď čtvrtinu nebo polovinu pitné vody tím, že tam vodu recyklují nebo používají prostě na, jako další využití a tak. A samozřejmě zasakují a tak dále. Takže je to cesta chtít po developerech, kteří většinou nějakým způsobem hlavní město nebo městskou část potřebují. Teď vlastně je schválená ta metodika kontribucí, tak to může být i v rámci nich vlastně příspěvků na rozvoj města, že když developer staví domy, přináší lidi, kteří něco spotřebovávají nebo potřebují něco, co jim potom musí dát hlavní město Praha, tak na to přispívá. A vlastně jedna z těch, z toho, co může, co, nebo co my i započítáváme třeba v tom modřanském cukrovaru, jsou právě i některá tato zařízení. Já bych tomu jenom dodal, vlastně odpověděl na tu otázku vaší, co může člověk, který žije v centru města, dělat. Já si myslím, že jednak musí asi víc uvažovat tak, aby toho spotřeboval co nejméně a vyhazoval co nejméně. A druhá věc, že vlastně by měl svoje děti učit, aby se přestali bát přírody, aby prostě přestoupili od té biofobní kultury k té biofilní, jo? Protože v tom je jediná cesta, jak vlastně jsme schopní zase vlastně se přestat bát. Když vyroste trávník víc než 10 cm, tak lidi dostávají hysterické záchvaty a vyjíždějí s těma svýma sekačkama. A tady to dokonce několikrát padlo, že to tam začne zarůstat. Tak to je úplně přirozený proces v přírodě, že prostě to zarůstá. A to je dobře vlastně, že to zarůstá. Když to přestane zarůstat, tak je vlastně, tak je to poušť. Že? A jako největší vliv člověka na zeměkouli je to, že vlastně rozšiřujeme pouště, jo, za těch posledních 2000 let. Děkuju řečníkům, děkuju vám, že jste přišli na dnešní diskuzi. Děkujeme Galerii hlavního města Prahy za spolupořádání téhle události a mějte ještě všichni pěkný večer. Loučím se s váma. Naschle.